Druhá mladoboleslavská formace, konkrétně její centr Tomáš Forst. Proti němu hele zkušený Lukáš Pech, zatím druhý muž kanadského bodování, hned za svým kolegou z jedné formace Milanem Gulašem. Gulaš má zatím na svém kontě 7 bodů, Lukáš Pech 6, ale úspěšnější byl přece jenom mladoboleslavský centr. S Najmanem, Kousalem a Obergem, Oberg se snaží zastavit Kotouč před Romanem Vráblíkem. Kousal, Stránský má dobrou pozici a otevírá skóre tohoto zápasu. Tady asi z toho nejlepšího. Kousal a tohle vypadá dobře pro Oberga a ten ještě našel Najmana. Tak to byla neskutečná akce domácího celku, kteří se v čase 15:07 dostává do vedení 2. Kotouč za záda bezmocného Rachoviny, tohle Oberg ale udělal famózně. Ukázal posunout Kotouč až na modrou čáru, kde je Milan Gulaš. A to je rána bez přípravy. Martin Hanzl snižuje na 2-1 v čase 22:17. Tak teď tedy Filip Novotný, stejně jako celá mladoboleslavská obrana, trochu zaspali. No a třetí gól v této sezóně pro Martina Hanzla znamená snížení stavu. Okamžitě využitá přesilovka, budějovičtí hrají v těch přesilovkách velmi dobře. Což tedy teď opět dokázali potvrdit a Mladá Boleslav už nemá v tomto ročníku Tipsport Extraligy 100% oslabení. Tohle byla taková jednoduchá, nenápadná akce. Pohotová rána Martina Hanzla, asistenci má samozřejmě Milan Gulaš. Pro něj 8. kanadský bod této sezóně a stav 2-1. Podívejte ale na to postavení Filipa Novotného, který vůbec nekryl tu bližší tyč, tady to uvidíme ještě jednou. No a pak potom přišla ta navštívenka z hole Martina Hanzla, která tedy znamená snížení Českých Budějovic na 1-2. Kousal ten Kotouč, musel trefovat hodně pod nohama. Pícha, Oberg, rychlá nabídka a je to gól. Je to opět Ondřej Najman. Pro brankáře je to pak nesmírně těžké se zorientovat, kde vlastně puk je. Opět Kousal. Tahle lajna je dnes jednoznačně nejlepší v domácím dresu. Pícha, Rachovina měl zakrytý výhled a nakonec je to hat-trick. Hat-trick Ondřeje Najmana. Budějovického obránce na brankoviště, tady to vidíme ještě jednou. Souboj s Ondřejem Kachyňou. Tím, co ještě sledujeme, Lantošiho v další akci. Pláněk. A dává gól. Martin Pláněk prostřelil od modré čáry. Hodně vysoko. Další ten zápas proměnilo tady ještě Eberle v úniku proti Hrachovinovi. Eberle, ale ani teď nedokázal dotáhnout tuhle akce. To byl zázračný zákrok Hrachoviny proti dorážce. To byl zákrok, který nic neřeší, ale... paráda. Je pravdou, že spíše Byčevsky strefil Hrachovinu, ale parádně se tam českobudějovický golman dostal. To je úžasné. Nádherně tam nechal hůl Dominik Hrachovina. Zahraje jenom chvíli Roman Vráblík a pak už vůbec nikdo, takže pro Mladou Boleslav druhá výhra na domácím ledě v této sezóně. Pro České Budějovice zase první porážka, první zápas bez bodu.